Zdravím, dámy a pánové, a vás vítám u naší herní série na hru Zaklínač, Bílý vlk odchází. Minulé epizody jsme hráli za Geralta, v této epizodě, jak to tak vypadá, budeme hrát za Ciri. Proč mi to tady něco připomíná, ale to je jenom něco málo, to... Ciri bylo řečeno, běž dolů, zamčeno, potřebujeme klíčky, ale my nemáme klíček, takže... Nope. Je, počkat, to je z jedničky tady. Tady jsme bojovali s magistrem. To si moc dobře pamatuju. Tam se bojovalo s magistrem plus s Azadem, ježišmar, to nic nevyslovím. Tak, Triss. Neneke. Ciri, droužku, ty jsi milé vyrostla. Už jsem si myslela, že tě nikdy neuvidím. Nesnaž se mě poučovat o víře. Jara a Iola čekají v kuchyni. Chybilo si jim stejně jako mně. Triss. Já jsem chtěla říct Ciri, ale... Tak už vím, kam zamířím. Neviděla jsem ho roky. Utekl za chrámu a nechal se naverbovat. Jen si to představ cestou zpátky, potkal jednu dívku a oženil se. Ve světě je poslední dobou hodně zla. Jsem ráda, že se nevytratili všechny dobré věci. Hned tam budu, ale nejdřív se tě musím na něco zeptat. Co pak je, Ciri? Říkala jsem si, co mám dát Geraltovi a jen. A nic mě nenapadá. Hodilo by se jim trochu rozumu, ale to jim nedokážu dát ani mé. Ráda bych ti pomohla, ale musím dohlednout na tohle povaleče. Jola má právě teď volno, určitě ti pomůže. A teď kšá. Nový záznam. Kejra Metz! Mám si promluvit s Jolkou v kuchyni, tak jo, tak já jdu na to. Otváram. Jo, tady seš. Jolo. Dobré ráno, Jolo. Ahoj, Ciri. Jak se máš? Jak ti můžu pomoct? Ještě pořád učíš v chrámu. No jistě, chrám přežil války, ustal nájezdy a odolal bouřím. Víra je neotřestaná, dítě moje. Potřebuješ něco? Chci dát Geraltovi a jen dárek, ale všechno mi připadá tak triviální. Koně, krystaly, meče, knihy. Ten nejlepší dárek, který kdy mohli odsud dostat, jsi ty, Ciri. Poslední, kde se ve mně hledali a trpěli kvůli mně. A to je sjednotilo víc, než si dokážeš představit, pokud jde o přítomnost. Pojďme se na chvíli obrátit od hmotných statků a zamyslet se nad tím, po čem Geralt a Yennefer touží nejvíc. To je hračka. Geralt chce to, co chce jen. A jen chce klid a mír. Pak by třeba bylo vhodné něco, co by jim to připomínalo. Možná jsme na správné stopě. Já zajdu do knihovny, třeba mě tam něco inspiruje. Jdi do knihovny. Hej! Tak první mám jít dolů a teď mám zase jít nahoru. To ne! To je dobrá hovadina, počkat. Otvorte dvory. Tudíž jsou tady upravili schody, jo? Nebo tu nebyly rozbité? Ha, ale si to máš jako pamatovat. Počkej, tam čeho? Ciri, otevři, prosím tě, že tady máš žít. Tady je tvůj úkol v knihovně. Jo, tady jsme se brali, prali s těmi, no, s těmi poskoky. Cirila z Wengenbergu, ty jsi mi raní ptáče. Podívej se na tohle. Konjunkce sfér od Adama Nivela je to dobré akorát tak na podpala, navíc je to rasistické. A přesto mě o této události zajímá každický střípek informací.
Myslíš, že dojde k další konjunkci Dracery? Možná, až se Ouroboros zkroutí do osmička, kousne se do vlastního ocasu, nebo jak se to říkalo. Ale to už budeme nejspíš všichni dávno mrtví. Škoda. Ráda bych se podívala do dalších světů. Byla by se zklamaná. Je to vážně tak zlé? Sama šeť, chmury a temno? Ale prosím tě, ve vesmíru musí být rovnováha. Určitě se najdou i nádherné věci, třeba krásná večeře mezi paženami. Květa míry, jo. Máš pravdu, Kiro. Takové místo existuje. Bezstarostný život mezi kvedoucími a plněmi. Tohle vždycky chtěli. Tohle by si chtěli připomenout. Vidím, že budeš mít spoustu práce. Můžu ti pomoct ještě s něčím? Jak jde výzkum Katriony? Dobře, Lambert mi hodně pomalo, ačkoliv něco po něm chtějí je noční můra. I tak jsme ale odvedli dobrou práci. Už jste našli protilék? Skoro, musíme probrat pár věcí s Ritou. Až sem dorazí, brzo hodláme připravit první vzorky. Můžu ti pomoct ještě s něčím? Proč nepomáháš tohle? Mají tam hnízda krysy a já ty potvory nemám zrovna v lásce. Počkám tady, dokud se o ně Lambert nepostará. Můžu ti pomoct ještě s něčím? A děkuji, uvidíme se později. Odejdi z hradiště. Mám odejít. A tady se šlo. Dobro. Tu jsou dveře? Otvor dvere! Ty vole, Sirineser. Tak jo, jdeme na věc. Tyjo, jen co jsem dohrála jedničku, tak jsem se vrhla na tohle a musím se přiznat, že jo, je to krásné. Tohle je ten ostrov? Je mrtvý. Prohledeš to a nejde obročná semínka, jak to mám jako udělat? Siri nemá pohled. Tady Yennefer a Geralt Shirin. Divoký hon to tu celé spálil. Aby taky ne! Divoký hon v svině. Ty vole, to tady půjde jako pobíhat a hledat jablečné semínko, jo? Tak na to už mě asi nikdo nepřipravil, no? Haló? Prázdné skořápky, víc to z ní nezbylo. Sledovali mě jako stín, nejdřív tenhle ostrov, pak Camelot. No jasně, Camelot, tam mě přece taky sledovali. Vlastně vůbec nevím, jak to dopadlo s Galahadem. Možná bych se tam měla podívat. To už je příliš pozdě. Občas je lepší se neohlížet. Po divokém honu. Ani památky. A, jablíčka.
Zhnila do posledního. Počkat, tohle je čerstvé, jako jediné. Ciri! Ahoj, Tris. Madame Rito a Madame Fringerová, vítáme vás. Nemusíš nám říkat, Madame Vlaštovko. Co je v té bedně? Jídlo, ty nejlahodnější pochoutky, maso, mořské plody, saláty, cukroví a moučníky. Lambertu bednu odnese dovnitř. Pojďte dál. Tris, pojď se mnou na okamžik. Musíme si promluvit. Z postelí. Vyhodila jsem ji. Škoda, byla to pěkná postel. Jennifer. Vážně se mi nechce bavit o postelích, na který jste s Geraltem. Požádala jsem tě o rozhovor, abychom si ještě jednou vyjasnili pár věcí. Na dobro. Jak si přeješ, ale začínat tímhle tónem ničemu nepomůže. Zasloužíš si to. Měla jsi mi alespoň kousíček slušnosti a nezneužívat Geraltovy ztráty paměti tím, že jsi mu při první příležitosti skočila do postele. Jestli tím chceš naznačit, že... Nepotřebuji nic naznačovat, drahá. Je to nad slunce jasné. Geralt mi řekl, co se stalo po našem posledním setkání pod stromem oběšenců. I o tom, jak si ho donutila, aby se do tebe zamiloval, neboť si jasně naznačovala, že jsi vždycky byla jeho jedinou láskou. Řekla jsem Geraltovi o tobě a o Ciri. Nechtěj mě rozesmát. Že ti to ale trvalo, protože tou dobou jste si vy dva byli velmi blízcí. A dokonce jste si osvojili toho kluka Alvina. Pověz mi, Tris, to jsi mi vážně tolik záviděla, toužila si po něm tak moc, že se stala mou přesnou kopií? Taky ses odhodlala vyrazit hledat džina, který plní přání? Nepotřebovala jsem magické triky, Geralt se do mě zamiloval ze své vlastní vůle. Dávej si pozor na jazyk, dokud mám ještě trpělivost. Zamiloval. To se povedlo. To, že od tvých 20 coulů a zrzavá hlava uchvátil, ještě neznamená, že tě miloval. Tu postel jsem neměla vyhazovat. Vypadala by teď skvěle, kdyby padala k zemi a ty zbyla na ní. Jen si to zkus. Nejsem nějaké dítě, kterému můžeš říkat, co smí dělat. Nemusela jsem se pořád dívat, jak si mu po boku, jak ho objímáš a zabíráš si ho jen pro sebe. Ne, tohle nikam nepovede. Jednu věc si chci ujasnit, na minulosti už nezáleží, důležitá je jen přítomnost. Geralt je můj, jen a jen můj. A každé zatracené ženské, která se na něj byť jen podívá, vyškrábu oči, useknu ruce a nohy a vytrhnu jazyk. Jestli to bude šlapka z Keraku nebo moje nejbližší přítelkyně, to je jedno, jasné. Jasné. Výborně, jsem ráda, že je to za námi. Jennifer, počkej. Ano? Já ti chci taky něco říct, ale můžeme se posadit? Co ti chci říct, je pro mě velice důležité. Ať už se ti to bude líbit, co slyšíš, anebo ne, nepřerušuj mě, prosím. Chci to říct tak rychle, jak to jim půjde, protože později už na to možná nebudu mít odvahu. Poslouchám. Hned po tvém zmizení v Rivi jsem se nemohla vzpamatovat. Nevím jistě, jestli to bylo kvůli Geraltovi nebo kvůli tobě. Ale pravda je taková, že dalšího půl roku jsem byla spíš jen naživu, než že bych žila. Kromě toho Filipa a Lože mezi tím dávali vinu za zmizení Ciri mě, takže jsem kolem sebe měla celkem jasno. Ačkoliv mě to upřímně ani tak nezajímalo. Ale jak se říká, čas všechny rány zhojí, a tak zhojili i ty mé. Smířila jsem se s vaší smrtí.
Takže když jsem se dozvěděla o Geraltově návratu, nemůžeš se divit, že mě to přemohly pocity. Neměla jsem v úmyslu ho okamžitě svést, ale když jsem ho spatřila, všechno ve mně opět ožilo. Utíšila jsem hlas rozumu, který mi říkal, že jestli přežil Geralt, pak by bylo možné, že ty jsi taky někde byla. Když mě držel v náruči, když to vypadalo, že jsem byla jen a jen jeho, zapomněla jsem na všechno. Vím, že jsem udělala hroznou věc, ale neuvažovala jsem rozumně. Teprve když Geralt začal postupně nabývat paměť, jsem si všimla rostoucí nejistoty v jeho očích. Věděl, že mu něco schází, že o něco přišel, takže když se zeptal, řekla jsem mu o vašem příběhu. Nedlouho poté jsme se rozešli každý po svém a já pocítila nesmírný žal. Ale nejen kvůli Geraltovi. Když jsem zjistila, že jsi naživu, zaplavil mě stud. Bála jsem se tvého návratu, toho okamžiku, kdy se ti budu muset podívat do očí a opět čelit tvému hněvu. A z vlastní zkušenosti vím, že je dost plameny. Jaké z toho plyne ponaučení? Nějaká lidová moudrost, závěr nebo snad poselství? Ta jízlivost není zapotřebí. Vím, že jsme sem neřekla nic, co by omluvilo mé činy, ale chtěla jsem tě ujistit, že lituju toho, co jsem udělala. Protože ať je to, jak chce, žádný muž mi nemůže nahradit přítelkyni. Odpust mi, Yennefer. Nemám důvod ti nevěřit. Ani ti neodpustím. Ale to neznamená, že na to někdy zapomenu. To se nikdy nestane. Ale nenastane už lepší okamžik než tento, abych ti poděkoval. Poděkovala? Za co? Za to, že navzdory téhle zdi mezi náma dvěma, když jsme s Ciri potřebovali pomoc, ty z námi poskytla. Na to taky nikdy nezapomenu. A v to přece přátelé jsou, ne? Pravda. Bude Triss na svatbě? No, když bude chtít, proč? Vím, že to mezi váma třema bylo docela napjatý, ale když tety a jen zemřeli, Kaer Morhen se stal jejím druhým domovem. Nenesla to moc dobře. Mluvili jste o tom někdy? Ani ne, sám jsem na tom nebyl nejlíp, abych řekl pravdu. Nechtěl jsem mluvit o ničem. Co se změnilo? Někdo mi pomohl. Pojď se podívat na ty pasti, můžeš mi to říct cestou. Bože, hrajeme za Eskela, ale to není možné, dámy a pánové, tohle byl tak strašně ukecaný díl, že jsme si v něm skoro nic nezahráli, ale to vůbec nevadí, Eskela si necháme na příště. Jak říkám, tohle to budou kratší epizody, aby jsme si to co nejvíc prodloužili, ale zároveň to bude takové strašně krátké, ale jak říkám, Eskela si necháme na později, na příští epizodu. Takže já vám děkuji moc za každý odběr, za každý like, za každé zhlédnutí a uvidíme se u další části na hru Zaklínač Bílý vlk odchází. Tak zatím adios, amigos.